to krátký, krátká je i noc, pohádek je moc. No jo, pohádek je moc. A jsou různé. Tedy dlouhé nebo krátké. Smutné nebo veselé. O králích. O princeznách. O Honzovi. O Kašpárkovi. O drancích. O vodnících. O jezinkách. O chytrácích. O hlupácích. O zvířatech. O lidech. O čertech. O strašidlech. O trpaslících. Co jste říkal? O trpaslících. Skřídcích, šotcích, termonících, pidimužících. Ale... prostě o všech. Takových těch malinkých. Předtím. Předtím? Mm-hmm. Předtím jsi říkal ty, říkal jsi... Říkal jsem o strašidlech, ale předtím. Já nevím, co jsi říkal předtím. Ne já, co ty jsi říkal předtím? A co já jsem říkal předtím, než ty jsi potom říkal ano. O strašidlech? Jo. O čertech. O čertech. No, o čertech. A pak máme pohádku o zlaté rybíce, o třech tovaryších, o třech přadlenách, o třech zlatých klasech děda Vševěda, o bumbrlíčkovi, o sněhurce a sedmi trpaslících. Jenže já chci o čertech. Znáš nějakou takovou? No jasně, že znám. Hele, to jednou jeden čert stopoval u silnice. Který honil ze silnice prase a přišel. Aby tě čert vzal! Brr. Ty to znáš? Pojď dělat čerta. Čerte, tak si vezmi to prase, povídá rychtář čertovi. Ale kdepak, on to nemyslel doopravdy. Jeli dál a najednou prrrr, do cesty jim běhl malý chlapec. Aby tě čert vzal ty uličníku, křičela za ním jeho maminka. Čerte, tak si vezmi toho kluka. Ale kdepak, ona to nemyslela doopravdy. Bio. Jeli zase dál a potkali babku, které onehdy rychtář sebral kozu, protože se pásla na obecní louce. Aby tě čert vzal, rychtáři, za to, že šidíš chudé lidi, ale babo, ty mě jo? Tahle to myslí doopravdy. Jo. A odnesl rychtáře do pekla. No, a nebo třeba ta pohádka o tom, jak jeden čeledín jednou v zimě dobýval v lese pařezy. Pařezem objevil poklad. No to je nádhera. Jo, tohle. Když tu, kde se vzal, tu se vzal čert. No to je krása. Je.
tobě. No dobrá, ale to si budu muset jít nejdřív trochu rozmyslet. Za chvíli se vrátím a budu hádat. Řekl Čeletín a odešel. Nešel však daleko, jenom k nejbližšímu dubu. Vylezl na něj a začal kukat. Městečko starobylé na břehu nejdelší francouzské řeky Loary. A musím vám říct, že to je řeka nejen velmi dlouhá, ale také velmi širokánská. Kdybyste ji totiž v Božánc chtěli překročit z jednoho břehu na druhý, no to byste museli udělat nejméně 1000 kroků. Před dávnými časy, když se božánští chtěli dostat z jednoho břehu na druhý, tak se museli převážet ve člunu, v loďce. No, protože tam nebyl žádný most. Thank you.
No, tak se museli převážet ve člunu, protože tam nebyl žádný most. Oni sami si žádný most postavit nedokázali a také si nemohli nikoho zjednat, aby jim takový most postavil. Co jim chudákům zbývalo? Čert! Co jim chudákům zbývalo? Čert! Čert, který si totiž v jednom kuse čte v novinách, tak tenhle čert se dozvěděl o trampotách božánských z mostem. Tady je to. Aha. A tak se milý čert vystrojil a vyšňořil, aby navštívil pana Alfreda Birna, purkmistra neboli starostu města Božánc. Tento purkmistr se také náramně rád strojil. Chodil v purpurovém šatu a na krku nosil velikou zlatou medaili. Dokonce i v noci, když tvrdě spal, s koleny přitisknutými až na brachu. Dobrý den, pane burkmistře. Doslechl jsem se, jaké potíže máte s mostem přes vaši širokou řeku. Dovedu postavit most, aby vaši občané si mohli chodit z jednoho břehu na druhý, jak se jim jen zlíbí. Dovedu postavit ten nejlepší most, jaký byl kdy postaven, a dokážu ho postavit za jedinou noc. A kolik peněz žádáš za svoji službu? Nechci vůbec peníze. To je báječ, ne? Přeji si jen, aby mi patřil první, kdo přes nový most přejde. Nože? Dobrá. Řekl burkmistr, snesla s noc a všichni městečku šli spát. Na řeku padla mlha, to jak čert začal svoje dílo. Krásný vzhled je na ten boží. Jak se přes řeku klene nádherně pevný kamenný most. Hned se všichni se běhli k řece a dívali se na druhou stranu, kde stál čert. Čeká na toho prvního, kdo se přes most odváží, ale nikdo si netroufnul. Všichni se čerta báli. V tom zazněl zvuk trubek. To bylo znamení a objevil se burkmistr. V jedné ruce nesl vědro s vodou a v druhé ruce pod paží měl kočku. Jakmile ho čert spatřil, co stál tančit a přiložil k oku dlouhý dalekohled. Všichni muži stichli a všichni ženy drželi jazyky za zuby. Burkmistr došel až na kraj mostu. Po
postavil kočku na most, vzal vědro s vodou a najednou šplách! Vychrstl celé vědro vody na kočku, no ta se lekla, rozeběhla se, přeběhla most a hop! Skočila čertovi rovnou do náruče. A čert, no ten zuřil. Ten zuřil jako čert. Občané Božánští, vy vůbec nejste dobří lidé. Vy jste jen falešné kočky. Pojď ke mně, kočičko. Nepolekala ses? Čert si tě vezme. Oba se navzájem pěkně zahřejeme. A zmizel i s kočkou. Čert si s kočkou v pekle hraje a měšťané to okraje mají pro radost z brusu nový most. Venku všichni čerti žení. No. No, to se taky říká. Co je šeptem, to je s čertem. A taky se říká, s čerty nejsou čerty. Takže na čerty si musíme dávat sacramentský pozor. Žili byli tři bratři. Jednou na jaře se rozhodli, že se vydají do světa, aby poznali cizí města a cizí mravy. Vandrovali několik let od města k městu, ale nikde nepoznali hlad, protože všude natrefili na dobrou práci a výdělek. Až jednou přišli na ohromnou poušť, kde nebylo ani živáčka. Nebyly tam stromy ani keře, nebyla tam tráva, no ani stébelko, nebyla tam řeka, ba ani pralínek. Tři dny bloudili po té poušti, až čtvrtého dne přišli k veliké jeskyni se železnými vraty. Byli velmi hladoví a unavení a tak na ta vrata zabušili. Ta jeskyně se otevřela a na prahu se objevil čert. Co pak zde pohledáváte? Máte-li hlad a žízeň, pojďte, dám vám najíst i napít. Bratři vešli do čertovy jeskyně a hned usedli ke stolu. Čert jim nanosil jídlo a pít. Takže bratři zahnali hlad i žízeň. A
když dojedli a dopili, rozloučili se s čertem a chtěli odejít. Čert na ně ale zavolal. Počkat! Dal jsem vám najistý nabít. Jeden z vás mi tedy patří. Vrata jeskyně se zavřela a první bratr zůstal uvnitř. Ti dva, kteří zbyli venku, byli moc smutní. Chtěli utéct, ale poušť byla tak veliká, že zabloudili. A po čtyřech dnech přišli opět do blízkosti té jeskyně. Co kdybychom znovu zabušili? Povídá jeden. No, dobrá. Ať bude, co bude, aspoň se dosyta najíme. Máte-li hlad a žízeněm, pojďte, dám vám najíst i napít. Bratři vešli do čertova domu a čert jim nanosil jídlo a pití jako minule. Když bratři zahnali hlad a žízeň, rozloučili se s čertem a chtěli odejít. Čert je ale zastavil. Počkat. Dal jsem vám najíst i napít. Jeden z vás mi tedy patří. Vrata jeskyně se zavřela a druhý bratr zůstal uvnitř. Ten, který zbyl venku sám, byl strašlivě smutný. Bloudil sám několik dní po ohromné poušti, až po šesti dnech přišel hladový a unavený opět k vratu jeskyně a zase na ně zabušil. Čert ho pozval dál. Přijde. A třetí bratr hned usedl ke stolu. Čert mu nanosil jídlo a pití jako předtím. Když třetí bratr zahnal a žízeň, rozloučil se s čertem a chtěl odejít. Čert na něj ale zavolal. Počkat, bratříčku. Poslední tu vždycky musí zůstat. A ty jsi přišel sám. No. Dobře, jenom chvilku vyjdu ven. Přivedl se totiž sebou ještě jednoho. Dobrá. Jak myslíš? Ale mě stejně neutečeš. Třetí bratr vyšel na práh jeskyně a ukázal čertovi na svůj stín. Tady je, můžeš si ho chytit. Čert se snažil zdvihnout stín z podlahy, ale stín se chytit nedal. Přesunul se pod dveřmi až do vedlejší komůrky, kde byly zavřeni ostatní dva bratři. Čert otevřel dveře komůrky a bratři vyběhli ven. Proběhli železnými vraty až na poušť, kde na ně čekal třetí bratr. Ovšem čertovi se mezi tím podařilo stín chytit. Chtěl ho zadřít do komůrky k ostatním, ale teprve tam si všimnul, že mu vězňové utekli. Na pronásledování už bylo pozdě. Čert se rozlobil, že mu zmluší šlehat plameny a z nosu. A vchod do čertovy jeskyně zavalila ohromná skála. Nikdo by nepoznal, že tu dřív byla jeskyně s velikými železnými vraty. Bratři se vrátili domů a umínili si, že se už nikdy v životě ze svého domu nehnou ani na krok. Jenom jeden z nich neměl svůj stín. Ale ostatně, on ho ani předtím vůbec k ničemu nepotřeboval. Stín se tuze špatně chytá, ať za ním čercem tam lítá. Lepší
Jeden chudý člověk vyráběl líčené mošny a líčené střevíce. Prodával je na trhu a tím se živil. Jednou takhle zrovna v lese sloupává líko ze stromu, když tu najednou, kde se vzal, se vzal čet. Sloupává mlíko. Blázen sloupává mlíko. Líko. Líko. Aha. A na co potřebuješ to? Co bych potřeboval? Líko. No, povídám. Mu tam z něj pro vás. Aha, dobře. A člověče, na co ti bude pro vás? Budu do něj čerty chytat. Tak jo. Dobře. Cože? Čerty jo. Čerty jo. Božinku, tvoj. Hlupáku. Což pak nevíš, že čerta nikdy nikdo nechytí? Čert je totiž velmi chytrý a to takže hodně. Čerta nikdo nechytí, protože je chytrý. Čerta nikdo nechytí, protože je chytrý. Čerta nikdo nechytí, protože je chytrý. Nikdo ho nechytí, protože je chytrý. Na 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 na. Tak co? Postně. Postně. Postně nebo? Nebo co? Postně. Nepostně. Pust, nepustím. Buď, buď, buď. Nepustím, nepustím, nepustím. Ale buď, buď, buď. Hele, když mě pustíš, no. Jau, tak ti dám, no, jogurt. Tak dobře, tak ti dám, no, tak ti dám pytel dukátu. S tím člověk rád souhlasí. Čert mu přinesl z pekla pichel dukátu a hned zas odběhl do pekla, aby ostatním čertům vypravoval, co se mu přihodilo. Jistě jste si všimli, že to byl ten nejhloupější čert z celého pekla. Ostatní čerti se na něj strašlivě rozlobili a nařídili mu, aby ten pytel z dukáty dostal od toho člověka na zpátky. Člověk už byl skoro doma, když se mu do cesty postavil čert. Kikiriki, ještě to pláčá.
člověče, chceš-li si dukáty ponechat, musíš se mnou o ně tento zápasit. Proč pak ne? Dobrá, když vyhraješ ve třech zkouškách, Polina ve třech, no, tak jsou dukáty tvoje. Jaké jsou to zkoušky? První zkouška bude, kdo z nás je silnější. Čert zvednul ze země kámen a rozvrtil ho v dlani na prach. Vidíš, jakou já mám sílu? Teď ty. Člověk se taky sehnul, jako pro kámen, ale přitom potají vyndal ze svojí mošny homolku tvaro. Aby z kamene voda tekla, to jsem ještě neviděl. Tak co? Vyhrál se, čert. Dobrá, vyhrál, vyhrál, ale vyhráno ještě nemáš. Druhá zkouška bude těžší. Budeme soupeřit, kdo z nás hlasitěji hvízdne. Ale to ti povídám, zacpi si uši, nebo ohluchneš, až já hvízdnu. Čert hvízdnul tak silně, že opadalo listí ze všech stromů. Co říkáš? Teď si. Poslechni, čerte. Jo. Měl by si raději zavřít oči. Aha, dobře. Proč? Aby ti náhodou nevypadly. Ty mohli? Zavřu si raději oči. Oči! Já vím. Tady. Čert zavřel oči. Člověk si našel pořádnou sukovitou větev. Písknul a přetáhnul s ní čerta po hlavě. Budeme zápolit, kdo z nás je rychlejší. Poběžíme tam k tomu lesu. Se mnou bys, čerte, určitě prohrál. Ale tamhle v brázdě, tam spí můj nejmladší bratr. Ty máš bratra? Jsou mu teprve 2 roky. Běž, probuď ho, ať běží místo mě. Takové malé dítě mě přece nemůže předchodit. Už běžím, bratřičku, jak si přeješ? Čert vyběhnul k lesu. V brázdě ležel zajíc. Jak uslyšel čerta, vyskočil a pelášil pryč. Čert se za ním hnal, div se nepřerazil, ale zajíc si pochopitelně stačit nemohl. Tak se už raději ani nevracel, aby před tím člověkem neměl ostudu. Člověk si hodil pytel z dukáty pěkně na rameno a šel domů. Časem si koupil hezký statek a hospodařil na něm až do smrti. Nepřejte si potkat čerty, nejsou s nimi žádné žerty, než se s čerty prát, radši o nich hrát. No a to už je vlastně všechno. Tedy ještě nám zbývá jedna písnička, tu byste si mohli zaspívat s námi.